Čas 7:04.
Čas 8:44. Gól CKS, zakázal Moment, chlapci, bojujeme! Chlapci, do toho! Chlapci, do toho!
Czas 16 maja. Gol wygrający na test strzela
Misiu, chodź. Jazdi, Mika, jazdi. Jedziesz, Karliku, jedziesz. Już na ciebie doszli. Głowę klatki, Czas dla Państwa. Zapraszam. głowę klatki, bojujemy. Offside. Głowę klatki, bojować.
Čas 29:43, gol Olomouce West střelil hráč číslo 22 Adam Kandrba, přihrával hráč číslo 3 Vochtěl, stavníka 60.
Čas 38:58 Slovakia Kings, střelovač číslo 6, Marcela Měšinec, přidávač číslo 16, Josef Šehla, stav utkání 6:2. Čas 39:04 dokončený hráč týmu Slovakia Kings číslo 7, Denis Cestovaný na 2 minuty za faul. Čas 39:14 Dlouhodobý CK West, střelovač číslo 22, Adam Pichová, přidávač číslo 81, Matěj Kupisa, stav utkání 7:2.
Poslední turnaj, poslední zápas tohoto turnaje vyhraný. Samozřejmě každý už si asi spočítal a dovedl vyhodit výsledky finálového zápasu a děkuji ještě za fair zápas. Myslím, že kluci nemusí ani nemačovat ještě hlavy. Sundejte si helmy chlapci, protože možná dostanete něco navíc, bude se vám něco